Už to začalo, jo. Zelená je tráva, rozhodčí je tráva, a proto gól je uznává. Kopni ho bodlem do břicha, ať ta kráva si taky zavzdychá. Hej, no a víš, jak to bude vypadat? Kuka strhne po levým brku, jo, periferně, zblízkne po boráka, šoupne mu to ulicí a on co? Vymete pavučiny v koutě. Ale samá voda normálně, bejbl to čapne na prsa, jo. Placku najde druháka a ten nůžkyhle, nožičky a šíko do kouta brány. A bude prcák, bude, a bude prcák, bude, a bude prcák, bude. Už je tam, už je to tady, už je to tady. Kluci z hladí, jen góly platí, hruzáci jsou odkecaný. Malej, malej, no odchod, neříkal jsem to. Hele, vodku na to. Dávaj stakán 200 kilogramů. A teď odchod na Siby z mrazíci. Alou, Ivani. Hele, ty naši kluci, ty mi dělají takovou radost. Hlavu jak bozy, ale zlatý český nožičky. Hele, hele, kuka, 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 gól! Gól! Už je tam, už je tam! 10, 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
Ček, help, help, help. Já píšu vám, čevo že bude. My letáje vysoko, my letáje nízko, my letáje daleko, my letáje blízko. Stále a židáňa bolo z toho roklošťaněj. Korasové bu, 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 Brežněv ti dá na hubu. Ole, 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 ole. Vyhrajeme, vyhrajeme. Ale, a víš, co na Rusa nejvíc platí? Nevíš, poprdeli vzít holatí. Říká se to. Kuka, to dostane na hlavu. A ty vole, musíš hlavou, ne? Hele, stejně ty kuci. Mají za to hovno. A hrajou jak prima balerina. Prima balerina. Prima balerina. Prima balerina, která breta. A to v dohadu. 2-1. A nic. 2-1 to je přeci pořád krásný, ne? To je postup. Já jsem nervózní jak prase do nohy. Kluci, musím se zapálit 3-1 prostě. Počkej, teď to musíte zabetonovat. Pěkně, zanděhorá, zdržovačka, ne? Simulovat, vyválet se. Teď to známe. To by samozřejmě byla ta nejfantastičnější reakce. Že tam zase co dělá ten suchopárek? To není suchopárek, to je psychopárek normální. A jdou do hajzlu, 2-2, vyrovnáno. A ten Vízek tam kecá jak idiot ještě. Já se na to nemůžu koukat, já prostě musím, bizoňo. Pověš, já to tady dokoukám. Bojím se. Ještě, nejde, to je postup. Kluci, teďka jako Taliáni, ne? Katenáčo, nepustí ho tam. To hubno, já. Ne, ne! Všechno pro Rusáky, jo! A jdou do hajzlu, ty kreténi berou nesestářský prachy a hrajou úplně kulový normálně a jdou domů, odchod prostě. Do Anglie nepatře, všichni jsou lepší než oni, on střídá. Cože, kutřina poboráka, a kdo jde mít to něj? Špičo, srjo, to lemrok si ono, ta nula, ta nicka. Ten Nýman, ten Nýman, já si řeknu normálně, Uhrin je normální kurva, Slovák jak poleno. To je mečárovský spiknutí. Já bych chtěl vědět, kdo ho platí. Loučky, ten kriminální Chvalovský, všichni jsou skorumpovaní do jednoho. Ale odchod do hovenka, bzubáci. To je postuda celýho národa. Schmitzer nachrat! Schmitzer nachrat! Schmitzer nachrat!
champions. We are the champions. Já musím za klukama do Anglie. To je věc národní cti. Já musím na Václavák. To je taky věc národní cti. Vidím fotbalistu velikého, jehož sláva hvězd se dotýká. Kde domov můj, kde domov můj, v kraji znášli moho mile, duše outlé v těle čile, mysl jasnou vznik a star. A tu sílu vzdoru zhar, to jest Čechů slavné plémě, mezi Čechy domov můj, mezi Čechy domov můj. To byla ale blbost.